V Hřebčíně ve Velkých Hošticích jsme byli svědky výjimečné události, kdy na svět přišlo nové hříbátko. Klisna Countina po Countgranus z chovu rodiny Líru nám porodila hřebce po hanoverském hřebci Edward. Tento hanoverský hřebec je produktem E-linie, jelikož je synem Embassyho a je to linie Escudo 1. To znamená Esprit. Hříbátko i maminka se těší dobrému zdraví. Tento hřebec se narodil dneska v 1:13. Má velké jak drezurní, tak skokové předpoklady, takže máme velikou radost, že je to celý tatínek, ryzák s lisinou, zadní pravá do půlholeně bílá. Takže těšíme se, že se bude hříbátko těšit dobrému zdraví. Určitě. Maminka je v pořádku, u maminky jenom čekáme, než se dočistí, než vyjde z maminky placenta a ty plodové obaly, ať se celkově vnitřně vyčistí. Jméno hřebečka zatím není známo. Do tohoto procesu se však máte možnost zapojit i vy, a to na stránkách Hřebčína. Jméno budeme vyhlašovat na našich stránkách www.hrebcinhf.cz, kde budou lidé zase moct soutěžit. Pro celý Hřebčín to byla radostná událost. Máme už tady dvě poničky, které odrodili po slovenském športovém pony po hřebci Orion. Co se týká jejich plemenné příslušnosti, tak jsou to všechno čeští sportovní pony. Máme letos ještě v našem tady zařízení naše kobyly, tak máme ještě tady 3 porody, čekáme. Všechno jsou to vlastně prvorodičky, takže doufáme, že všechno proběhne v pořádku a že budou jak Klisny, tak hříbata zdraví. Z Velkých Hoštic Markéta Aníková.